Dnes si ukážeme online překladač od Microsoftu. Napíšeme Microsoft translator.com. Objeví se okno, kde první je autodetect, automaticky se detektuje jazyk, a druhý je přeložení do. Zde můžeme vybrat několika desítek jazyků, takže dáme češtinu a najdeme na nějakou stránku, takže napíšeme třeba yahoo.com a dáme translator. A vidíte, že se stránka přeložila do češtiny. Chvilku to trvá. Ale už to je. Není to dokonalé, ale pomáhá to.